Ahoj lidi, tady je Cindy Katajama z EFT.cz a dneska vám chci říct úplnou bombu. Nedávno jsem byla v Tokiu a letěla jsem tam nejen za rodinou, ale ještě za jedním takovým superkurzem. A naučila jsem se tam techniku, která se jmenuje Quantum Touch. A zatím jsem naprosto fascinovaná s tím, co dokáže. A já samozřejmě víte, že jsem odborník na EFT. A EFT je jako číslo jedna. Nicméně, Quantum Touch je technika kvantové medicíny. Já se kvantovou medicínou zabývám vlastně od roku, teď mám 2014, intenzivně. Já jsem vlastně dělala různé techniky předtím, ale od roku 2014 se intenzivně zabývám kvantovou medicínou a vlastně tím, jak můžu fakt pomáhat lidem jenom tím, že s nima mluvím, nebo jenom tím, že jsem v jejich blízkosti a velmi často to zkouším a funguje to úplně fantasticky. Ale ten stav, do kterého se musím dostat, není tak jednoduchý se do něj dostat. To je vlastně i ten důvod, proč jsem zahájila životní detox a zbavuju se všeho, co mě nějakým způsobem jako omezuje a nějakým způsobem mě to odvádí od naprostého mentálního klidu, který potřebuju vlastně na to, abych mohla takhle jako šířit tuhle tu pozitivní vlnu a vlastně jakoby být v tom optimálním stavu mysli, to je vlastně optimál EFT, nejvyšší vůbec forma EFT. A zatím je to vůbec nejvyšší forma optimální nebo mentální kvantový léčby, kterou jsem zažila a vyzkoušela. Tady hodně tak jako na mě někdo ukazoval, že ukáže, já ti tam pošlu vlnu a teď něco na mě dělali s rukama a vůbec nic se nestalo. A tohle to je fakt jako úplně nejvyšší. To jenom sedím, byli jsme takhle s partou lidí na obědě a ta jedna kamarádka tam pořád, jako, že jí bolí břicho a blablabla, furt tam ještě betala, že jí bolí břicho a furt jí bolí blablabla. Říkají, jdi se projít, máš zaražený prdy asi, tak sedí projít, tak se šla projít a za chvíli zase. A já říkám, pustí chachy, zavři oči, zavři jenom oči a soustřed se na to břicho. A tak jsem zavřela ty oči, říkám, tak co? No, co jsi to udělala? A říkám, no, to se nestarej, co břicho? No teď to zmizelo. Tak jsme se bavili dál a najednou ona stichla. A já říkám, co je? Že bolí tě, nebo proč jsi tak sticho? Ne, ale co jsi to jako udělala? takže to je úžasný stav. Nicméně, vlastně jako dostat se do něj vyžaduje určitou jako dávku tréninku a opravdu jako naprostý mentální jako pohody. Ne ani soustředění. Prostě to je jako stav, kdy už jsme jako v jiný vibrace, v jiný dimenzi. A technika Quantum Touch, kterou jsem se teď naučila v Tokiu, je prostě fantastická. A vlastně je i pomůckou pro ty, kdo se chtějí do tohohle stavu dostat, kdo třeba jako absolvují moje tréninky kvantové medicíny. A tohle je speciální technika, která jako každému umožní to kvantové léčení použít. Já jsem měla první výsledek hned v Tokiu, když jsem přišla domů a moje 83-letá tchýně, která je prostě takhle jakoby chodí, protože v Japonsku nemají jako stoly. Oni mají, nebo ještě tahle ta stará generace, u nás v domě prostě není žádný takovýhle stůl, neexistuje ani židle. Takže oni mají všechno jakoby na zemi nebo u země, takže si vemte, že 80 let chodíte jakoby v předklonu, tak on sám jako většinou tak jako trošku zůstanete. No takže ta moje tchýně prostě jí bolí záda a ještě jí operovali nedávno nohu, nožičku, kotník a museli jí ho dát jakoby natvrdo. Jo, že nemůže s ním už jako kvrdlat, má ho tak jako danej natvrdo, takže jí to tak všelijak jako bolí a samozřejmě tím, jak jakoby si jako ulehčuje, no tak jí zase bolí někde něco jiného. No tak jsem k ní jenom tak přišla, to je fakt jako otázka s těm minut. Takhle jsem na ní dala ruce a říkám, tak co? A ona říká, no podívej se, jsem se úplně narovnala. A já jsem říkala, no a teď v japonštině začala, nakahen. No kousopoj, to znamená jako to je divný, to je nějaký podvod. A pořád tam takhle jako pobíhala. To je divný. No ještě mě to bolí trošku tady. Tak já jsem šáhla jiná, já jsem šáhla zase sem a to a dobrý. No a vlastně ještě když jsem odjížděla po zase jako další týden, tak pořád byla v pohodě, pořád říkala, no mám ty záda krásně volný. Potom moje maminka přijela sem, chodíme s maminkou na procházku s našima psiskama. Takže jsme šli na procházku a najednou jakože, tak začala tak jako to a říkám, co je? A ona, no mě bolí zase ta noha. Bolela jí noha a že má něco jakoby zablokovaného, tak chodila na rehabilitaci, že jakoby to musí uvolnit nebo něco. A to já jsem byla pryč, takže ani jsem nějak neťukala na ní a nic. A tak jsem říkala, tak ukaž. Tak jsem zase udělala, šáhla jsem na ní, ale fakt jako, i tak jako v parku, tak skoro jako ze strany říkám, tak ukaž. A teď ona, zase, co jsi udělala? Já říkám, no to, jak jsem se to učila v Tokiu, tak zase,
pošla, říká, ještě se mi to jde posunula, tak jsem jí to takhle jako udělala ještě tady. Tak šla a začala se strašně tvářit a říkala, co se tak tváříš? A ona, no, to jsem nemusela chodit měsíc na tu rehabilitaci. A mě se mezi tím začalo chtít strašně čůrat a tak jako, už jsme byli domluvení, že jí bolí noha, že jdeme jako domů. A teď najednou to jako takhle jako pohnula někam a já říkám, počkej, kam jdeš? A ona, no tak tě to nebolí, tak si dáme dlouhou. A já říkám, no to si nedáme, protože mě si chce čůrat. Takže jsme šli domů a večerí volám, večerí píšu, co noha? A odpověď byla, dřív by tě upálili za čarodějnictví. Tak teď to tak jako kontroluju a noha pořád dobrá. A minule už vlastně reagovala, jsem psala, co noha nebo nohy, tak psala nohy, jo nohy, jo dobrý. Jo, což znamená, že vlastně už to vypustila jako z mysli. A pak mi sama říkala, že byla překvapená, jak strašně jí to omezovalo ta noha, vlastně ta bolest té nohy. Aniž by si to uvědomila, to prostě začne brát jako samozřejmou záležitost, takhle jí to strašně omezovalo a vlastně až potom si uvědomila, že jak hrozně mi to omezovalo. Tak teď mě to nebolí, tak úplně jako hned na to zapomenu, když mě to nebolí a jsme zdraví, tak na to zapomeneme. Když jsou klienti, kteří mají dlouhodobý nemoce, tak naopak jim to přijde divný. Ale o tom bude další video a to je o tom, vlastně, jak se, co to je psychologický reverse a jak se reverzujeme. Takže tohle je úplně úžasná bomba, co jsem teď přivezla z Tokia Quantum Touch. Mám to už vlastně na svých stránkách, protože už to budu samozřejmě poskytovat klientům. Takže to je taková bomba, co jsem vám chtěla teď říct. A uvidíme, určitě vám o tom natočím víc videí, až budu mít víc materiálu. Zatím se mějte hezky.